Zavírám dveře duše svý. Za dveře nikdo nevkročí. Za dveřmi nic se nemusí. Já jsem Bára Zmeková, hraju hudbu s českými texty, autorskými. Je to hudba, která se pohybuje někde mezi klasikou, jazzem, takovou drobnou elektronikou. Slova, co vedla proti nám, změní mi v řeku odplujou. A tváře zlobou skřivené, cestu si ke mně nenajdou. Až strom prorazí tmou, ke které vzhlížel. Hrála jsem v zahraničí a musím říct, že mě to vždycky mile překvapí. Mile mě překvapí, jak jsou zahraniční lidi taky naslouchající, ačkoliv zpívám česky. Dokážou to vlastně jako navnímat a nacítit a ocenit a říct mi to po koncertě třeba. Já jsem Bára Zmeková, účastním se Checkingu 2020 a budu se na vás těšit na showcase, který proběhne v Kafé v lese 26. června.